Jardo, řekni nám jenom rychle, co to je za... Já vím, že to je New Yorker, který rok, to už si nepamatuju. 77. rok, New Yorker, 7,2 litrů. Tak si ho pojďme poslechnout. Jarda a jeho New Yorker. F-stovka, 62 rok, tady samozřejmě diametrálně jsme někde jinde, to je úplně jiný auto, než co jsme slyšeli teď, takže pojďte poslouchat, budeme hodnotit zase potleskem, uvidíme, co tomu dáte, tak pojď na to. Tak co je na to, přátelé? Já si myslím, mě to překvapilo. A teďka tady máme Mustanga, ještě si jenom připomeneme rychle. Mustang GT z roku 1972. Tak pojďme si ho poslechnout, pojď na to. Krásný Mustang. Ale teď hodnotíme zvuk a já si myslím, bylo to vidět i na vašem potlesku. Zatím ty horký favority, tam byly ty první dva. Tak, tady máme Mitsubishi Lancer Evolution. Si dávno jsem moderoval Barum Verhelyi u Zlína a když jsem tam slyšel ty motory, jak přesně jak to tam sjíždí z té rovinky a pak tam jedou ty zatáčky, tak to je přesně ono. Lincoln Tankár a je to rok 1990. Jo? Tak pojďme, necháme se překvapit. Můžeš na to, pojď. Škoda 130. Který rok? 87. Tak, to bude zajímavý, já tam vidím nějaký čudliky a tlačítka, takže to bude asi trošku taky racingový zvuk, tak pojďme si to poslechnout, přátelé, jdeme na to. Ale my teďka jedeme tady Sound Contest, tedy soutěž o nejlepší zvuk. Ještě jednou poprosím rok, poprosím auto. 57 už je vybené. Tak a pojďme na to. Takže Fordka z roku 1960, krásná, nádherná, pojďme si ji poslechnout. Come on. Ještě počkáme minutu. Minutu ještě dáváme tomu Mitsubishi Lancer. Teďka jdeme na tu Fordku tady. Ford, pojď do toho, come on. Tak přátelé, pekelná brána se otevřela, co vy na to? Tak jdeme na Jardu, Jardo, pojď do toho.
poprosíme Mitsubishi Lancer Evolution, pojď na to.